První poprázdninový pořad České televize o zvířatech s nabídkou opuštěných psů bude z útulku Psí domov v Řepnici na Litoměřicku. Štáb v čele s nezaměnitelnou tváří pořadu i ochrany zvířat obecně Martou Kubišovou nepřijel do řepnického útulku poprvé. My jsme teď celý prázdniny netočili, protože každým rokem máme prostě červenec, srpen, máme volno a začínáme vždycky, já teď začínám prostě po prázdninách točit. Ta druhá polovina pořadu Chcete mě se Zdeňkem Zrskou tady byli před Vánoci a my jsme tady asi po roce a půl. Marta Kubišová vždy neopomene připomenout, že nabídkou opuštěných psů bude z útulku Psí domov v Řepnici na Litoměřicku. Štáb v čele s nezaměnitelnou tváří pořadu i ochrany zvířat obecně Martou Kubišovou nepřijel do řepnického útulku poprvé. My jsme teď celý prázdniny netočili, protože každým rokem máme prostě červenec, srpen, máme volno a začínáme vždycky, já teď začínám prostě po prázdninách točit. Ta druhá polovina pořadu Chcete mě se Zdeňkem Zrskou tady byli před Vánoci a my jsme tady asi po roce a půl. Marta Kubišová vždy neopomene připomenout, že řadí Psí domov v Řepnici mezi nejlepší útulky v republice. Jistě tedy měla radost i z řady vylepšení, která se podařilo v útulku od poslední návštěvy televizních kamer provést. Teď se musíme pochlubit, protože máme dostavěné nové koce, vytápěné, krásné, děláme výběhy a také jsme obnovili, musíme také renovovat, protože psi za 18 let přece jenom hodně zničí, takže jsme nové odpadní žlaby nechali udělat, máme vyměněné podlahy. Prostě v útulku jsme tento rok udělali hodně práce. Zbylo nám ještě na příští rok udělat střechy, ale to už je velká finanční zátěž, takže to necháme až na příští rok.